Zdravíčko, dlouho jsme se neviděli u této série modovaného Minecraftu pro začátečníky. Už si moc nepamatuju přesně, co bylo minule, ale dnes bude v plánu začít budovat tady v té nové místnosti, budovat vlastně centrální MI systém a kolem něho pak další navazující věci, ale to bude až pak dneska. Myslím, že bohatě nás zaměstná ten MI systém. Ještě bych vás upozornil na to, že na mém kanále teď vychází série Vše, co vím o AE2, tedy o Applied Energy Sticks 2, což je tady tohleto, ten onen MI systém, kde vysvětlují vše důkladně a od podlahy, přemek podlaha. A takže když byste měli dojem, že tady něco příliš odbývám a nevysvětluji to dostatečně, tak se podívejte na tuhle tu sérii. Bohužel tady v této části nebo v této sérii modovaného Minecraftu pro začátečníky jsem trošku popředu vůči tomu té sérii vysvětlovací, vše, co vím o. Takže to, co budeme dělat dneska, ty MI kontrolery, tam teprve budou důkladně vysvětleny. Takže jo, pokud to dneska bude pro vás málo důkladné, tak chvíli počkejte a pak se podívejte, až vyjde další, hádám, jeden až dva díly. Dále budou ty MI kontrolery. Takže vysvětlím nezbytné minimum, ale do podrobností, když tak v té druhé sérii. Takže pojďme na to. Minule jsme si říkali, že na výrobu toho MI kontroleru je třeba ten Skystone blok, který vzniká přepálením Skystoneu, jestli se nepletu. Takže jsem si to přepálil, vyrobil jsem si, doufám, že dostatek těch MI kontrolerů. Co ale ještě chci, je vyrobit si měřící pásmo, metr lidově, který se vyrábí ze žlutého barviva a stringu, což asi stringy mám výborně, ale nemám žluté barvivo, takže nějaký dandelion, jo, dandelion by tu byl, tohle dáme pryč, z dandelionu udělám jedno barvivo, dáme to pryč a vyrobím si tape measure deal, to je to samotné pásmo a ještě se teda musí asi zabalit do ironu, jak se dívám. Tak, a mám tape measure z modu Bibliocraft. Já jsem zpočátku moc mod Bibliocraft nechtěl do peku vůbec přidávat, protože on je hlavně jako dekorační, pokud vím. Bibliocraft, toho není moc, to jsem myslel, že toho je víc. Mám to blbě, nemám Bibliocraft, aha, to je nějak málo. Tak tady jsou prostě, jo, poličky, bookcasey jako na knihy, stolečky a takové věci, ale ono to obsahuje i dost různým způsobem užitečných věcí, takže nakonec jsem ho přidal a máme tedy měřící pásmo. Měřící pásmo proto, že si tady chci vyměřit střed místnosti. Takže pásmo vezmu, kliknu pravým, udělá se mi tyčka a teď, když se od ní vzdaluju, tak mi to ukazuje, kolik metrů. A můžu klidně nakřivo, nemusím to řešit. Kliknu na protější stěnu a tady mi to vypsalo do chatu, jo, v jednom směru a v druhém směru. Opět kostek jsem ujel do boku, ale 31 kostek je tady ta délka napříč celou stěnou. Takže to máme 31 krát. Tady by to taky mělo tím pádem ukázat, že to bude 31. Takže 31 krát 31. A z toho MI kontroleru chci udělat na zemi čtverec 7x7. Takže takhle je to 31 a z toho 7 bude uprostřed. 31 minus 7 je 24 a rozdělím to na dvě strany, tím pádem máme 12 na každou stranu. Má být zůstat volno. Takže když si tady dáme tyčku, jak to, že 4 metry nemůžeš být, tak ono to nějak, cože? To ukazuje divně. 3, 4. No, podle mě musím najít 11. Tady, jo, tady už je 13. Takže tady je 12.
Jo, to jsem já tam musím být tak. Takže když tu zkusíme dát klik, jo, takže tady je 12, takže teoreticky tady někde by byla ta jedna věc a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tady by byla druhá kostka a když změřím ten zbytek, tak by to mělo být zase 12, takže odsud ke stěně, jo, 12, výborně, takže tyhle dvě kostky jsou jakoby na šířku a teď to samé na délku, takže jeden, jo, to tak divně ukazuje, 3, 4, 6, 9, 11, 12, to už jsem 13, takže tady bude 12, schválně, kliknu sem, ano, je tu 12 a 13. bude kostka a zase 1, 2, 3, 4, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. kostka a zase by tu mělo zbýt 12 odsud. Sem 12, výborně, tak, takže tady mám naznačenou tu, tyhle kostky můžou jít pryč, ano, ty mám shaderem. A teď si tu teda vytvořím čtverec 7x7, který bude uprostřed, tak to. Aha, to není kostka, to jsem dal MI interface, nebo co to je. Takhle. A zbytek. Vyjde to přesně? Jedna mi zbyla, výborně, můžu jít dát třeba sem. Tak, takže teď mám uprostřed místnosti vyrobeno 7x7 věc. Tak, jak to teď uděláme? Potřebuju tam dostat napájení. Kde to sem? Kudy se leze nahoru? Tady. Takže tady zhruba uprostřed. Jo, takže to bych mohl... jak to uděláme nějak drasticky? Ono časem vybuduju napájení dole, tam bude reaktor. Ale k reaktoru jsme se ještě nedostali. Takže já to zatím udělám takhle drasticky. Odsud bych si vzal elektřinu a prostě ji vyvedl kolmo dolů. Poněkud divoké. Mám tady, já tady mám ten 640 jenom, co dává. Mám tady ty lepší konduity, ty zelené. Mám, ale mám jich jenom 7. Takže kdybych si je chtěl vyrobit, tak zjistím, že nebudu mít ty ender něco na ně. Jasně, přesně tak. A ty zelené ender něco se vyrábějí. Ender perla a energetic alloy. Dobře. Máme energetic alloy? Nemáme. Takže ještě... Já si to teda povyrábím. Energetic alloy je redstone, zlato, glowstone. OK. Takže mám vyrobeno, takže můžeme to zkusit dostat dolů. A já bych využil třeba tady toho kraje a jdeme dolů. Můžu vést trubky stejným prostorem díky Ender IO schopnostem, takže tady můžu hezky slézt dolů s elektřinou. Vidíme, jak to vyjde. Vyjde to akorát, nevyjde. Tak ještě tady odbočím a tady půjdu dolů, to pak zruším, to můžu zrušit hned. Nemám klíč, klíčem by to šlo snadno. Šup, dobrý. A kde je mám? Tady mám. Takže jdeme dolů. Když to zapojím správně, mělo by se to rozblikat. Chvilka napětí, blik, super, mám to zapojeno správně. Můžeme si ukázat, že když vezmu kostku a překročím ten rozměr 7x7x7, který jsme si říkali, že je maximum, které se takhle, takto dá zapojit, tak když například dám kostku sem, jo, tak to svítí červeně, error, je to příliš velké. Tak, takže tady můžu jít ještě 7 kostek nahoru, udělat obrovskou krychlí, vlastně takovou, jo, 7x7x7, tak.
Takže co teď? K čemu to všechno? Už jsme si myslím říkali, že z každé stěny té kostky se dá vytáhnout, na každou stěnu té kostky se dá připojit 32 zařízení. Takže bychom to udělali nějak jednoduše. Idea je ještě taková, že jak ono to je 7x7, tak já bych si kolem toho udělal další takové pomyslné čtverce 7x7 a každý ten čtverec bude určený na něco. Tam budou nějaké stroje, které dávají dohromady nějakou logickou souvislost. A mezi těmi čtverci budou průchozí cestičky na šířku 2. Takže tady bude cesta 2 na 2 kostky a tady bude 7 kostek, jo, něco. Podívám se, jestli už jsem si vyráběl, nevyráběl. Tak, já bych si na zemi vyznačil obrysy těch kostek. A na to je skvělé zařízení zvané Exchanger. Exchanger. Tady jsou, je tu kreativní, pak je tu redstoneový a rezonantní Exchanger. A zjistím asi, ale jo, půjdu do toho. Čím vyšší level, tím líp, tam se vejde, to se nabíjí, žere to energii na svou činnost a ten má to větší kapacitu, ten, jo, čím vyšší level, tenhle má 200 tisíc, ne 2 miliony a tenhle má 10 milionů tu kapacitu pro nabití. A vyrábí se buď to z toho předchozího, nebo pomocí Tesseractu, který si teda vyrobím. A rezonant flux kapacitoru a dalších věcí. Takže to teďka bude docela větší vyrábění. Zkusíme si schválně, co z toho mám v systému, ale myslím si, že nic. Exchanger samotný ne. A když si ho necháme, že bych ho chtěl vyrobit, tak nemám vůbec nic. Haha. Jestli dobře vidím. Tady mi to ovšem podivně zmizelo. Ještě raz, radši, to zachovalo divně. No, nemám. Dobře. Takže, Eye of Ender, ten bych snad vyrobit uměl. Teď už by mi ho tam aspoň měl, jestli to funguje dobře, jo, tak jo. Takže to ukazuje správně. Enderium ingot. Enderium, to je prevít. Enderium je docela složitější na výrobu. Potřebujete pyroteum dust, což jsou tyhle čtyři věci, mleté uhlí, sulfur mletý, síra, redstone a blaze powder. A ten se spojí v induction smeltery s enderium blend, což je, a to je ta horší varianta, protože na tu je potřeba kyblík tekutého, jakoby tekutých enderperel, takže je tu ještě jiná varianta. Tady tahle ta. Opět pyroteum dust, ale stačí enderperla a enderium base, což je dohromady stříbro, tin a shiny ingot. Takže jdeme do Iron Smeltery, nejdřív teda shiny, silver a tin. Mám tady něco z toho. Tady máme shiny 4, tak já si ho vemu. Máme tu nějaký tin, no maximálně tak na gety, nahoře bude tin a silver, že? Bylo. Silver tu taky moc nemáme, takže jdem nahoru. Tady by takové věci mohly být. Silver určitě. Kde máme silver? Tin. Jo, tin jsem říkal, že taky. Tak si vezmeme stack. Silver stack. A shiny. Aha. Shiny metal nebo tak něco by tu někde mohl být. Ale moc není. Osmium, silver, tin, iron, copper. A tady máme co? Led. Takže tady nic. A co tady? Tady máme akorát skystone, diamondy. Dobře. Takže akorát shiny. No a tam to vypadalo jak?
Shiny ingot musí být, dobře, to není problém, ten se udělá a jsou čtyři, takže to by stačilo, vzniknou čtyři a musí se dát dva tiny, jasně, dva tiny, silver a shiny. A mně stačí dva, abych vyrobil dva a já potřebuju taky dva, jo, takže myslím, že stačí jeden ten shiny, takže nejdřív si udělám to, že si tady shiny převedu na ingot. On někam hned půjde, takže tu má své místo, nebo skončí tady. Jo, tady, ano. Takže máme jeden shiny, tady budeme mít tin a silver. A tiny myslím, že bylo třeba dva. Takže opět pec, tentokrát přepnutou na Aloisy. Dáme tam jeden shiny, myslím, že dva tiny a jeden silver. Je tak? Je tak. Tak, tím získám ty čtyři ingoty, které mi to zase vytáhne a skončí tady, protože tu nemají žádné místo pro sebe. A teď ten Enderium Blend, no, to bude, to jsem se mohl podívat, ale myslím si, že ho skladem nemám. To bych se divil. Teda Enderium, ne, nějaký jiný blend to byl. Není, není stejně. Ten jo, Pyrotheum Dust se tomu říká, takže ne blend, takže Pyro, o, mám, já mám Pyrotheum Dust, tak to zírám, vy zíráte, my zíráme, tohle si tu zatím můžu odložit, různé žďorba, a tady čestku, takže, tyhle dvě věci, jak to bylo dál, tohle to mám, aha, dva, jo, já mám asi dva a dvě enderperly, jeden dust, dva ty a dvě enderperly, já mám dokonce čtyři, aha, takže to by mělo jít, takže jdeme to usmeltit semka, takže jak to bylo, dva enderia, jeden pyroteum a dvě perly, jo, No tak, se mi zdálo, že to je nějaké ultra rychlé, ono je to spíš ultra pomalé. Tak, to budeme mít ten Enderium ingot, budeme mít tohle, no ale teď bude ta sranda, jednak Resonant Flux Kapacitor a jednak Tesseract, to nejsou tak jednoduché. Ten Resonant Flux Kapacitor se dělá skrz celou, začnete s základním Flux Kapacitorem, což je Leadstone Flux Kapacitor, a pak se dál a dál upgradujou. Takže to bude divočejší, takže tady nám teď přistály dva Enderium ingoty. A ještě se asi nalítám hodně. Podíváme se, jestli nemám nějaký flux kapacitor, což asi nemám. Ten Enderium ingot tam můžu hodit. To tam můžu hodit asi i tohleto. Mám nějaký flux? Nemám. Takže šup a teď potřebujeme ten základní. Jo, skoro. Něco mi chybí. Moc. Chybí mi kopr, jak se zdá. To je redstone, to jsou taky redstony. Jo, a jsou for. Takže mi chybí kopr akorát, tak to je v pohodě. Takže zase nahoru. Díky tomu, že nemám ještě ty barely zapojené do toho EMI systému, tak musím takhle lítat. A já je nemůžu zapojit, protože jsem limitovaný maximálně 8 zařízení. A každý ten interface, storage interface, který jsme si dávali na některý tady, myslím, že na tomhle už je, tady je vidět dole, jo, aby jsme měli přímo v systému viditelné to železo. Takže já si vezmu teď kopr. Tak každý z těch storage busů vlastně žere, se počítá jako jeden z těch 8, takže já bych potřeboval spousty. Kvůli tomu začínám stavět dole ten MI kontroler čtverec, abych tam si mohl vytvořit opravdu velký systém, který bude zahrnovat všechny ty ingoty. Takže mně chybí kopr. Výborně. Tak, takže mám teď základní Leadstone Flux Kapacitor. Dokonce bych jich mohl mít víc. Tak, máme kapacitor a jdeme dál. Teď já to přejedu, vrátím se o jedno, takže s tím Leadstonem, když ho obložím Invarem, ježištinem, Redstonem,
Což mám. Cool, takže máme další, máme hardened. A to znamená, to je tady ten, takže teď plus diamanty, redstony a elektrum. Mám i ten. Takže už jsme na redstone flux kapacitoru a chybí asi poslední krok. Z redstone flux pyroteum das mám ku podivu, redstone a enderium. Zbyly mi dva? Zbyly mi dva, mám ho, mám i ten nejvyšší rezonant. Tak, takže teď když to... Aha, a nezbylo mi enderium, tím pádem tady ještě na ty dva místa. Takže ještě znova vyrobit to enderium. Což jsme říkali, potřebuju enderium base, pyroteum a dva perly. Enderium base byla shiny silver tin, Ježíš Maria. Nemám náhodou ten base. Mám. Ohoho, mám dva, super. Takže akorát enderium base, pyroteum a enderperla. Takže letím, letím. Hodně kraftění dneska. Ale abyste měli představu, teda kolik je s tím patlání. Takže pyroteum asi dva a asi dva. Jo, zdá se. Takže opět počkáme, až to vyleze. Jedeme, jedeme. Furt jedeme. Ještě jedeme. Tady už je ten maximální urychlovač, takže to je maximální rychlost, jakou to umí vyrobit. Tuto slitinu, jo, ono to stejně zmizí a přiběde hned to sem. Už je tu. A jdeme dolů. Vhodím je tam. Pro zkoušku si ověřím, ano, takže už mi chybí jenom ten tesseract. Jenomže říct jenom je docela eufemismus, protože nejprve musíme vyrobit tesseract frame, na který potřebuju 4 enderium ingoty. Aha, prostě nekonečné, tady máme pulsating, takže opět enderium shiny budeme potřebovat, ještě máme 3. A taky shiny, silver, tin, jo. A potom blend zase a perly. Blend a perly. Takže já si zkusím, já asi ten veškerý shiny metal převedu, protože ještě asi ho budem potřebovat. To enderium je takový dost vzácný a častý. No, častý ne, ale... Jako ještě na něj narazíme, pokud budeme chtít dělat lepší věci, často ho obsahují. Takže já si tu převedu, jo, musím si to dát, aby to bylo zase furnace, převedu si to na 3 ingoty. Hotovo, přepneme to zpátky na Aloyze a dáme si tu pyroteum, enderperly a kde je? Nepřišel? Kam šel? Ha. Cože? Vždyť tu nemá žádné ingoty nikde. Že bych akorát neviděl nějaký ten. Ne, není tu. Zmizel? Či co? Říkejte mi, že tu mám celou dobu někde shiny. Nemám. Osmium, led, yellowrium, ferrous, gold, silver, tin, copper, iron. Cože? Modrý výstup, modré vstupy. Nikam jinam by se dostat neměl. Tady samozřejmě je zinek. Jo, on to zase na... Jak se tam dostal? Tam je nastavené, aby si to předávalo i takto. Push, aha. To je ale nesmysl. Tady maximálně můžu dát půl, že si to má vytahovat, ale ne. Zajímavé, on to teda rozstavil a znova rozemlel. Takže jo, zase dáme zpátky furnejsku. Tak. Jo, tady se to rozstavil, on to poslal přes tu stěnu do mlýna zase. Tam bylo nastaveno, že to má posílat, což nechceme. Tak, troška toho debuggingu. Aloyzy, shiny, pyroteum,
Máme Alois. Jo, to je Shiny Silver Atin. Tak. Ať si vezme, kolik potřebuje. Jo. Takže jich bude asi 12, předpokládám. Tentokrát, výborně. A to se asi stejně na nic jiného nehodí, nešli. Jo, nešli na to, takže to můžu všechno převést na Enderium, ale nebudu mít tolik asi Ender Pearl zrovna, ještě si pro ně pak skočím. Takže tentokrát Pyroteum, Enderium a Perly. Jo, ono to bere ty Perly po dvou, takže ještě někde rychle schrastím Perly. Tady si ji vezmeme 16. No to stejně je pomalé, takže to ještě máme čas, nebo ne, na co to čeká? Jo, jede, jede. Dobrý, no, to bude trvat. Ale jo, mně stačí, nestačí, jak to tam je. 4 potřebuju, tak ještě chvilku, než tu dorazí ten čtvrtý. A můžu začít vyrábět. Tak, máme. Šupky, dubky. A vyrobíme si. Nahážu to tam, tady to vyprázdníme. A nejprve teda Tesseract Frame. Tesseractový, co to říct, konstrukce, rámec, kostra. Takže ten si vyrobíme. Mám ho a ten se musí napustit rozpuštěným, jo, jedním bucketem, 1000 milibucketů, takže jeden kyblík ve zařízení, které se jmenuje Fluid Transposer, se musí napustit a vznikne napuštěný Tesseract Frame. A ten se pak musí ještě obalit bronzem a stříbrem, aby vznikl ten výsledný Tesseract. Takže potřebujeme tedy Fluid Transposer. Fluid Transposer, pokud vím, vyrobený nemám. Takže jak se vyrábí Fluid Transposer? Transposer je zde. Nejdřív budu potřebovat Machine Frame. Machine Frame nemám, akorát tyhle tři věci. Takže si budu muset vyrobit Machine Frame, ale nepotřebuju tady ten. Oni jsou. Machine Frame je zase nějaký základ stroje, řekněme v překladu narychlo, a jsou různé levely. Je Basic, Hardened až Resonant. Nám stačí ten obyčejný. Čím výkonnější Machine Frame, tím více pak upgradeu tam jde dávat, a on se vyrábí vždycky, ten následující se vyrábí tím, že se upgradeuje ten stávající, takže já chci ten nejjednodušší, což je tady ten, a na něj mi chybí akorát to kolečko tingírové, což můžeme udělat jako železo obložené tinem, což máme, kolečko vložíme, šup, proklikám se k tomu základnímu, tak, takže máme machine frame a jo, teď už je ochoten, ale chybí mi ještě copper gear a bucket. Tak bucket si myslím, že nebude problém, a copper gear si myslím, že by taky nemusel být problém. Potřebuju dva. Šup, tak máme Fluid Transposer verze Basic, protože byl použitý ten Basic frame. Jenomže aby jsme do něj dostali ty rozpuštěné perly, tak budeme potřebovat ještě další zařízení, které vlastně vyrábí ty rozpuštěné perly. Možná by šli rozpustit i v Tinker's Construct peci, a že bych to přes, podíváme se, já mám nějaký přenosný tank, jo, akorát ten, v tom se to nevydrží. Uděláme si, to stejně časem využiju, takže uděláme si další zařízení, které to rozpouští. Myslím, že to je Fluid Transposer, tak to zařízení, které to dělá, se jmenuje. Nevím, nespomínám si, takže si ho budu muset najít tady.
Které z nich to bude? Pulverizer, sawmill, induction, magma, crucible? Ne. Fluid transposer, ten jsem teď měl. Igneous, ne. Nebo jo. Energetic, ne, ne, ne. A to už jsou jiné zařízení. Takže který z nich to byl? Sakryš. Takže buď to je magma crucible, melts item into fluids. Jo, roztaví věci na kapaliny. To bude on. A zase potřebuji machine frame a budu potřebovat energy cellku a nether bricky a invarové kolečka. Takže opět machine frame, na to nemám opět to kolečko, který to byl. Takže budu potřebovat nejprve tin gear, o tenhle ne, já chci ten, kde je uprostřed železo, ten je jednodušší tady v tom automatismu vyrobit. Takže ten bych měl, kde to bylo, induction smelter, jo, zase obyčejný, tak machine frame máme. A teď ty invary, co? Invar mám, jak se zdá, ale nemám gíry. A nemám zase, cože, já dělám, co dělám, tohle chci, magma crucible. Jo, takže leadstone energy cellku. To bude sklo, led, to by šlo a block off. Mám všechno, dobrý. Takže i ten mám. Je to on, je to on. Musím si naučit ten obrázek. Jo, on má takové podlouhlé okýnko. Takže teď mi to nabídne, ještě mi chybí, myslím si, právě invar gear. Na to bych mohl mít dva invar geary, tak, došel mi invar. A teď ho mám. Tak, je to on. Melts item into fluids. Tak. Takže mám tato dvě zařízení. Můžu si je tady zatím zase halabala, nahodím je tady, aby byly připojené na energii, to znamená magma, crucible a ten oný, nabíjí se to energií a když do něj nahážu perly, tak on je rozpustí a z jedné perly udělá 250, takže potřebuji 4 perly, abych měl 1000 milibakitů. To znamená, vezmeme si další štůsek perel a ještě 3 tam potřebuju, 1, 2, 3. Tím pádem tady vznikne 1000 a teď to budu chtít poslat sem. Takže si tu kliknu na konfiguraci a tady je, nevím jestli už jsme si říkali, tohle je zase nastavování stěn pro předávání věcí si mezi zařízeními, tak jak to dělá Thermal Expansion. Když kliknu se shiftem na prostředek, tak zruším všechny ty barvy. A ty barvy odpovídají vstup, výstup. Takže mě jde o tuto stěnu, to je pohled zepředu, takže jo, tady ta stěna mezi nimi. To je tady ta. Já teď je modrá a tady se mi to zároveň vybarví. To znamená, přes tuto stěnu by teď přicházely věci, které se vloží sem. Já si dám oranžovou, výborně. Teď přes tuto stěnu odchází věci, které jsou tady. To znamená, ten rozpuštěná perla přes tuto stěnu odchází. Výborně. Odchází sem, kde ještě není nastaveno. Takže zase za shiftem si to celé vymažu. A to je tahle stěna, že jo, opačně. A já chci, aby přes ní, ano, už je to tady, jo, přicházely věci. Takže teď tu je naplněno těch 1000, tady už to zase není, odsaď se to dostalo vedle. A chceme naplnit ten tesseract. Tesseract vložím zde a jo, velmi pomalinku to jede. Umí to i opačným směrem, tady se dá přepínat ten kyblíček, když to zmáčknu, tak to bude opačným směrem, což znamená, že když tady něco vložím, tak se ta kapalina z toho přesune do toho zásobníku. Teď já chci z zásobníku do něčeho napustit ten tesseract, takže šup, napuštěno, tady je prázdno a máme tesseract napuštěn. Tak. Máme-li napuštěný tesseract, tak zbývá, já jsem chtěl původně ten exchanger, nebo můžeme prostě tesseract si vyrobit, který to je, tady je, obložený, jo, naštěstí všechny ty kovy mám, takže je hotovo, mám hotový tesseract. Tesseract je potom, k těm ještě dojdem, a tesseract je zařízení, které umožňuje na dálku přenášet předměty, energii a kapaliny. Hodí se taková vysílačka, něco jako jsou ty trubky, co jsem používal u Ender Quarry, nebo u Quarry, které přenáší na dálku itemy, tak tady tahle kostka umí přenášet více věcí. A konečně snad exhanger, tady tento, tak to, on nerozezná tesseract, tak ho tam musíme ručně vložit,
šup a máme Resonant Exchanger. Hurá. Momentálně je prázdný. Durability 0 z 10 milionů. Takže teď ho musím vložit někam do sem třeba, aby se mi naplnil. Jo, už to jede. 20 tisíc, 40 tisíc a tak dále. Nabíjí se. Necháme ho nabíjet a připravím si kostky. Exchanger umí přímo ve světě, přímo třeba bez zdi, vyměňovat kostku za kostku. A já si na té podlaze chci vyznačit ty oblasti. Takže, já tady nemám cobblestone, mám ale málo. Ale zatím stačí. Vytáhnu si z té cobblestone a zkusíme si čizlem z cobblestone, co to umí. Budou tam? Budou tam. Uděláme si tmavé místa, kde má přijít ten. Takže připravím si 64 tmavých cobblestoneů a přece jenom asi si jich vezmu ještě víc, takže zajedem nahoru, vytáhnem si víc těch cobblestoneů a budu mít černé a bílé cobblestoney, kterými budu vyznačovat cestičky a ty místa pro ty stroje. Takže tady vytáhneme 2, 3, 4 steky, řekněme, opět čizl, vložíme tam kobl a uděláme si, takže ten je černý, tak řekněme, že ty cestičky by mohly být nějaké i hezčí, že bych si je udělal takovéhle kachlíkované. Zkusíme. Takže si máme 64 těchto, kde jsou ty černé, tady jsou ty černé a je to všechno odešlo do devnu asi. Ty kobly, které jsem bral, takže si to odstraníme. To jsme si, myslím, říkali už minule, že to je takové to zařízení, které, když se vyskytne kobl, tak, nebo to, co tam je vloženo momentálně kobl, tak ono veškerý kobl zničí a nechá si to vždycky jenom stek. Hodí se to, když kopu v podzemí, aby se mi neplnil inventář koblem, tak tohle zařízení ho vlastně automaticky vyhazuje. Takže udělám si ještě 64 těch černých a ještě 64 těch bílých. Tak. Takže jdeme na to, už by to mohlo být nabité. I když možná to vyžere tu baterku a nezbyde nic, ne? Aha, teprve jsme u 2 milionů, budíš. Máme to nabité na 2 miliony. A jdeme to zkusit. Opda. Takže, postavím si na zem kostku, kterou chci vlastně vkládat. Vezmu si tu ten exchanger, ještě se to asi možná blbne, protože nejsem člověk, si myslím, takže když budu člověk a mám v ruce exchanger, tak se shiftem ukážu na tu kostku, kterou chci vkládat a pravým klikem tak. Teď tady vidíte v levém horním rožku, je ta kostka zobrazená, je tam ukázáno, že jich mám u sebe 127 a mám poloměr 3. Poloměr 3 je tohleto, že budu vyměňovat v takovémto rozsahu. To je příliš velké, já chci dělat cestičku, která je široká jenom 2. Tak mám, ono se to dá předefinovat ty klávesy, ale myslím, že standardně page up, page down se dá měnit velikost té plochy, jo? Až takhle veliké, to může naráz vyměnit ty kostky, to uvidíte za chvilku. To umí ten rezonant. Když bych si udělal tu nižší verzi, tak ona nemá tak velkou plochu. Ona umí jenom, nevím kolik, možná maximálně 3x3, nevím. Takže začneme s tím, že si dám velikost jenom 1. Mám vybráno, že chci nahrazovat kostkou tady tou. A teď můžu vzít a levým klikem, ne, pravým klikem můžu vyměňovat kostky. Zároveň ta kostka, kterou jsem vyměnil, se mi skočí do inventáře a oni vytěží, myslím si, nebudu to mít hladký kámen, ale budu to mít kobl, mám 64 a 4, vyměním a mám, jo, 5 koblů. Vytěží to, jako by to těžil krumpáčem. Když by to bylo třeba sklo, tak on to sklo rozbije, protože to není silk touch, tak to sklo zmizí. Ale takhle vlastně vytěžím kobl s tou místo té, jo, místo tohohle kamene. Takže takhle to můžu vyměňovat. Oj, ale nevadí, já chci šířku 2, takže to mi nevadí, že jsem se uklep. Takže nejdřív si udělám cestičku kolem. Tady bude cesta průchozí. Teď dostanu někde, budu mít, jo, osmium. Vytěží ho a dám ho do inventáře. Prohazuje to. Takže cestička šířky 1, šířka dá se i pod torčkou. To zvládne vyměnit, aniž by ta torčka vypadla. Takže tak, šířka 2, cestička. Žere to tu elektřinu z toho, kolik máme ještě, skoro to nic.
Nesežralo, takže dobrý. Tak, jo, takže teď mám, jo, já nejsem netopír, nemůžu se podívat zhora, takže teď mám cestičku. A teď si položíme ten černý kámen. Opět si ho naberu se shiftem pravý klik, nahoře se to změnilo, jo, mám teď černý kámen, zvětším si page up ten rozsah, já to chci až 7x7, teďka mám 5x5, takže v pohodě a dáme, jo, ono to vyměňuje vždycky ten kámen, na který ukazujete, takže jelikož ukazuju na cobblestone, tak to vymění všechen cobblestone, čili nevymění to tady ty dva. Podobně teďka ještě takhle. Abych se dnes vlastně, aha, já to mám blbě, 7x7 je jinak. Takhle jsem to chtěl. Tak, a tady musíme, ale to pak opravím, dobře. Takže to bychom měli, jo, šířka 7 je tady, pocať, tady by to mělo končit. Teď mám šířku, já si to přepnu zpátky na malé, teda, abych to mohl dočistit, řekněme. A vyměníme, takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže takhle bude, jo, to je zas moc, tady to bude končit, jo, takže mám jeden, ten se moc nepovede, tak já udělám tady ještě jeden, kde to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, měl bych skončit naproti, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Tak, nahradím i tento, zvětším si rozsah na 5x5 třeba a kliknu zde, šupky a kliknu zde. Díky tomu, to 5x5 by mělo nahradit velkou plochu, ale díky tomu, že já ukazuju na kobl, tak ono to nahradí jenom ty 4 kobly, protože jenom ty 4 kobly zasahují do toho 5x5 prostoru. Tak, hodíme se netop, jo, a takhle tady vlastně všude vyznačím teďka takovéhle čtverce 7x7, tady taky, tady bude v rohu další a mezi nimi budou vždycky ty, opět můžeme, naberu si zase bílý kámen pro změnu a jakou mám teď šířku, mám šířku velkou, takže šířka 1, abych to tady opravil a tady vlastně zase povede cestička. Jo, povede i zde. Takovýto princip tedy, jo, takže tady taky povede cestička a myslím, že to je jasné. A došly mi, mám nula vpravo nahoře, vlevo nahoře je vidět, že už mi došly ty bílé kostky. A tady zase bude černá 7x7 čtverec. Takže tady všude vzniknou kolem takovéto čtverce a v nich pak budu vyrábět, teda tady budou stroje, které spolu logicky souvisí, jak už jsem říkal. Tak. Takže to by bylo pro dnešek, taková zase stavební díl spíše, velmi užitečné zařízení, Exchanger, doporučuji. Jinak něco podobného dělá například i, myslím, že to je nějaká hůlka z Towncraftu a myslím, že i Botania má něco podobného. Ale tohle je taková technická varianta téhož. Tady bych si taky mohl dát černé dovnitř efektně, uvidíme. Takže já tady do příště asi, jo, nalajnuju ty čtverce a pak začneme stavět MI systém z hora dolů přenášet. Pokud se díváte na mé jiné série, tak tohle už jste viděli možná i dvakrát. Jednou na Zaplay a po druhé jsem to dělal na Zaplay určitě a po druhé, kde jsem to mohl dělat po druhé, tak možná jen na Zaplay. Dobře, tak to vidíte po druhé asi. Tak, takže děkuji za pozornost, uvidíme se příště, mějte se.